Kapitola první Stála jsem na kraji přelidněné cesty a dívala se dolů do údolí Tula na zvlněná pole a opuštěné statky a vůbec poprvé jsem zahlédla v rásu stínu. Měla jsem za sebou dva dny pochodu se svým regimentem z vojenského tábora v Poliznaji a přestože mě nad hlavou hřálo teplé podzimní slunce, při pohledu na mlhu válející se na horizontu jak černá šmouha jsem se pod kabátem roztřásla. Ze zadu do mě prudce vrazilo něčí těžké rameno. Zavrávorala jsem a málem upadla na rozblácené cestě přímo na nos. Hej! Zahulákal voják. Dávej pozor! A co kdyby skoukal, kam šlapeš? Odsekla jsem a pak si vychutnávala, jak mu široký obličej stuhl překvapením. Lidé, a zvláště velcí muži s velkými puškami, nečekají, že jim vyžle jako já bude odmlouvat. A vždycky je zaskočí, když k tomu dojde. Voják se však ze svého překvapení rychle vzpamatoval. Šlehl pomězlým pohledem, trochu si upravil batoh na zádech, načež zmizel v koloně koní, lidí a povozů táhnoucí se přes hřeben dál dolů do údolí. Přidala jsem do kroku a snažila se přehlédnout dav před sebou. Žlutý prapor označující kartografický vůz jsem ztratila z dohledu před mnoha hodinami a bylo mi jasné, že musím být daleko za ním. Nasávala jsem za chůze podzimní vůni zelenozlatých lesů a do mi vanul příjemný vánek. Šli jsme po Vy, široké cestě, jež kdysi vedla z Os Alty až do bohatých přístavních měst na západním pobřeží Ravky ale to bylo předtím, než se zrodila Vrása stínu. Někdo někde zpíval. Spěv? Který pitomec si může zpívat cestou do Vrásy? Znovu mi sklouzl zrak k temné skvrně na obzoru a znovu mi po zádech přejel mráz. Viděla jsem Vrásu stínu na spoustě map. Černý flek jenž odřízl ravku od morského pobřeží a změnil ji na vnitrozemský stát. Někdy se kreslila jako skvrna, někdy jako pochmurný beztvarý oblak. Existovaly i mapy, kde byla vrása stínu zakreslena jako dlouhé úzké jezero, pro něž se vžil druhý název – Bezmoří. Jméno, které mělo uklidnit vojáky a obchodníky a dodat jim kuráž jet na druhou stranu. Zhluboka jsem vzdychla. Tohle snad mohlo uchlácholit nějakého obtloustlého kupčíka, ale pro mě to byla pramalá útěcha. Odvrátila jsem zrak od zlověstné mlhy, válející se v dálce, a schlédla dolů na zničená stavení rozházené po údolí Tula. Kdysi to bývaly nejbohatší statky z celé Ravky. Statkáři sklízeli úrodu a ovce se pásly na zelených pastvinách. Pak se ze dne na den objevil nad krajinou hustý mrak, pás neproniknutelné temnoty, jenž se rok co rok zvětšoval a naháněl lidem hrůzu. Nikdo nevěděl, kam se poděli sedláci se svými rodinami, ani co se stalo s jejich úrodou a stády. Přestaň s tím, rozkázala jsem si v duchu přísně. Všechno to děláš jenom horší. Lidé překračují v rásu stínu celá léta a většinou se to neobejde bez velkých ztrát, ale to je jedno. Zhluboka jsem se nadechla, abych se uklidnila. Žádné omlévání uprostřed silnice oznámil hlas těsně u mého ucha a na rameni mi stěžka přistála paže a silně mě stiskla. Vzhlédla jsem, abych malovi, jenž se mnou mezitím srovnal krok, viděla do obličeje. Jeho blankitné oči se smály. No tak, povídá, pěkně jednu nohu před druhou. Víš, jak se to dělá, ne? Kazíš mi plány? No ne, vážně? Ano, omdlít, nechat se pošlapat, utrpět těžká poranění po celém těle. To zní jako báječný plán. Když budu zmrzačená, nebudu muset přes vrásu. Mal pokyvoval rozvážně hlavou. Rozumím. Můžu tě hodit pod kola jedoucího vozu, kdyby to nějak pomohlo. Budu o tom přemýšlet. Zabrblala jsem, ale cítila se už trochu líp. Ať jsem chtěla nebo ne, Mal mi dokázal vždycky zvednout náladu. A nebyla jsem zdaleka jediná. Pěkná blondýnka, co šla právě kolem, namala zamávala a přes rameno na něj svůdně mrkla. Nazdar, Ruby, křikl na ní. Uvidíme se později. Ruby se zachychotala a odhopkala do davu. Mal se zubil, dokud si nevšiml, že zvedám oči v sloup. Co je? Myslel jsem, že máš Ruby ráda. Už je to tak, že si spolu nemáme až tak co říct, Prohlásila jsem Suše. Vlastně jsem měla Ruby ráda. Ze začátku. Když jsme s Malem odešli ze sirotčince v Keramzinu a nastoupili na vojenský výcvik v Poliznaji, děsilo mě, že se budu muset seznamovat s novými lidmi. Ale spousta holek byla celá žhavá se se mnou poznat, a Ruby patřila mezi ty nejdychtivější. Tato prvotní přátelství však trvala jen do doby, než jsem zjistila, že je zajímám jen proto, že mám blízko k malovi. Pozorovala jsem, jak se s obličejem obráceným k podzimnímu nebi schutí protahuje a vypadá dočista spokojeně. Dokonce si při chůzi, jak jsem si poněkud znechuceně všimla, občas poskočil. Jsi Sy normální? Sykla jsem vstekle. Proč bych nebyl? Odpověděl překvapeně. Je mi skvěle. Ale jak můžeš být tak Bujarý. Bujarý? Nejsem bujarý a nikdy jsem nebyl. A doufám, že nikdy nebudu. Tak co má všechno tohle znamenat? Opáčila jsem a rukou ukazovala přímo na něj. Vypadáš, jako bys měl namířeno na nějakou set sakra dobrou večeři a ne na pochod smrti, kde tě rozsápou zaživa. Mal se zasmál. Děláš si zbytečně moc starostí. Král poslal celý oddíl těch svých gryšů ohniváků, aby kryli lodě a dokonce i pár těch hrozných gryšů smrtičů. A máme pušky. Poklepal si na tu svou na rameni. Bude to dobrý. Puška ti nebude nic platná, až zaútočí celá horda na jednou. Mal se na mě udiveně podíval. Co to s tebou je? Jsi snad ještě mrzutější než normálně. A vypadáš hrozně. Děkuju. Zamračila jsem se. Poslední dobou špatně spím. No, to je mi novina. Měl samozřejmě pravdu. Nikdy jsem neměla dobré spaní. Ale posledních pár dní to bylo ještě horší. Svatí vědí, že jsem měla spoustu dobrých důvodů, hrozit se cesty přes vrásu, stejně jako všichni z našeho regimentu, co měli tu smůlu a byli k tomu úkolu vybraní. Ale bylo to ještě něco jiného. Nějaká hluboko zasutá úzkost, které jsem nerozuměla. Podívala jsem se na mala. Byly doby, kdy jsem mu mohla říct všechno. Já jen mám takový pocit. Přestaň se tím tak trápit. Třeba dají Michaila na člun. Volkra mrkne na jeho tlustý, šťavnatý panděro a nás nechá na pokoji. Z mysli se mi nenadále vynořila vzpomínka. Sedím v křesle vedle Mala ve Vévodově knihovně a listujeme obrovskou knihou vázanou v kůži. Náhodou narazíme na obrázek volkry. Má hnusně dlouhé drápy, kožnatá křídla a zuby ostré jako žiletky v několika řadách za sebou, aby si mohla pochutnávat na lidském mase. Je slepá, protože volkry už po celé generace žijí a loví ve vráse, osleply ale povídá se, že lidské maso cítí na míle daleko. Ukázala jsem na obrázek a zeptala se. Co to drží? Ještě dneska slyším, co mi mal tenkrát špitl do ucha. Myslím, myslím, že je to noha. Zabouchli jsme knihu a s křikem utíkali ven do bezpečí slunečního svitu. Bezmyšlenkovitě jsem se zastavila a neschopná zapudit tu vzpomínku ze svých myšlenek, jsem zůstala stát na místě jako socha. Když Malovi došlo, že nejdu s ním, stěžka vzdychl a vrátil se zpátky ke mně. Položil mi ruce na ramena a trochu se mnou zatřásl. Dělal jsem si legraci. Nikdo Michajla nesní. Já vím, řekla jsem a zírala dolů na svoje boty. Jsi ohromně vtipný. No tak, Alino, bude to dobré. To nemůžeš vědět. Podívej se na mě. Přinutila jsem se podívat se mu do očí. Já vím, že máš strach. Já taky. Ale tenhle rozkaz splníme a bude to dobré. Dobře to dopadne, jasné? Usmál se a mně se rozbušilo srdce. Palcem jsem si přejela jizvu na pravé dlani. Dobře. Zamumlala jsem nevraživě, ale sama jsem věděla, že se usmívám. Dámě se vrátila dobrá nálada. Zajásal mal. Slunce znovu vyšlo nad mraky. Můžeš zmlknout. Otočila jsem se, abych ho praštila, ale než jsem to stihla udělat, pevně mě chytil a zvedl do náručí. Vzduchem se prohnala změť kopit a výkřiků. Mal mě strhl stranou právě včas, protože na cestu se vyřítil obrovský černý kočár a lidé na poslední chvíli uskakovali stranou před dunícími kopyty jeho černého čtyřspřeží. Na kozlíku vedle kočího s byčem seděli dva vojáci v temně šedých kabátech. Temný. Černý vůz a uniformy jeho osobní stráže si nešlo s něčím splést. Pak projel kolem s rachotem, už trochu volnějším tempem, další vůz, tentokrát nalakovaný na červeno. Podívala jsem se na Mala, srdce mi bylo jako o závod. Tak blízko jsem byla smrti. Díky! vydechla jsem šeptem. Mal si v tu chvíli nejspíš uvědomil, že mě pořád drží v náručí. Pustil mě a chvatně ustoupil o krok dozadu. Oklepala jsem si prach z kabátu a doufala jsem, že si nevšiml, jak jsem zčervenala. Pak přidrkotal třetí vůz, nalakovaný na modro, a z jeho okénka se vyklonila dívka. Měla černé vlnité vlasy a čepici ze stříbrné lišky. Přehlédla přihlížející dav a, jak se dalo předpokládat, očima ulpěla na malovi. Sama ho máš plnou hlavu, spílala jsem si. Proč by se totéž nemohlo stát krásné gryše? Upřeně mu hleděla do očí a serty s točenými dorostomilého úsměvu za ním otáčela hlavu, dokud nám vůz nezmizel z dohledu. Mal na ní přihlouple zíral s pootevřenou pusou. Zavři pusu, nebo ti do ní vletí moucha. Už klíbla jsem se. Mal zamrkal, ale pořád byl jak zmámený. Viděl jsi to? Zahulákal něčí hlas. Otočila jsem se a spatřila Michaila, jak s výrazem téměř posvátného úžasu směšně poskakuje k nám. Michail je rozložitý zrzoun se širokým obličejem, a ještě širším krkem. Za ním chvátal Dubrov, hubený a snědý, aby s ním udržel krok. Oba jsou to stopaři z malova oddílu a nebývají od něj nikdy daleko. Jasně, že jsem to viděl, povídá Mal a jeho přitroublý výraz vystřídal domýšlivý úsměv. Zvedla jsem oči v sloup. Dívala se přímo na tebe, řval Michail a plácal mala po zádech. Mal pokrčil rameny jako by nic, ale jeho úsměv se ještě víc protáhl. To teda dívala! Podotkl na dutě. Dubrov se nervózně oklepal. Říká se, že Gryša tě může ušknout. Hlasitě jsem vzdechla. Michail se na mě podíval, jako by si teprve teď všiml, že jsem tady. Nazdar, párátko! Štípl mě zlehka do ruky. Zakabonila jsem se nad tou přezdívkou, ale on už se díval zpátky na mala. Víš, že bude taky bydlet v táboře, řekl mlsně. Slyšel jsem, že Gryšové mají stany velké jako katedrály. Přidal se Dubrov. Spousta útulných zákoutí v přítmí, halasil Michail a nadzdvihoval obočí. Mal si výsknul a za společného jásotu a vzájemného pošťuchování odkráčeli ti tři pryč, aniž by mi věnovali jediný další pohled. Ráda jsem vás viděla, chlapci. Zamumlala jsem na půl pusy. Na ramenou jsem si narovnala popruhy od batohu a sešla cestou dolů do údolí, kde jsem se připojila k posledním opozdilcům a s nimi pak pokračovala dál až do Krybirska. Nespěchala jsem, bylo mi to jedno. Až dorazím do dokumentačního stanu, dostanu nejspíš vynadáno, ale s tím už teď nic nenadělám. Promnula jsem si ruku na místě, kam mě Michail štípl. Párátko, nenáviděla jsem tu přezdívku. Když se snajeře u táboráku opil kvasem a chtěl mě osahávat, to si mi párátko neříkal, ty křupane mizerná. Myslela jsem si trpce. V Krybirsku nebylo vůbec nic zajímavého. Podle vyprávění starších kartografů to v době před Vrásou bylo jen ospalé obchodní město, kde nebylo nic než zaprášené hlavní náměstí s hotelem pro znavené pocestné, ubírající se po cestě vy. Teď je z něj polorozpadlé přístavní město táhnoucí se kolem stálého vojenského tábora a suchozemských doků, v nichž čekají písečné lodě, aby přepravili cestující skrz Vrásu do západní Ravky. Míjela jsem taverny. Hospody a místa ještě nemohla být ničím jiným než vykřičenými domy pro uspokojení potřeb vojáků královské armády. Byly tu obchody s puškami, kušemi, svítilnami, loučemi, zkrátka se vším potřebným na cestu přes vrásu. Kostelík s vápnem, nabílenými stěnami a zářivou kopulí byl v překvapivě dobrém stavu. I když to vlastně zas tak překvapující není, uvažovala jsem. Každý, kdo hodlá překročit vrásu, udělá jedině dobře, když se tu zastaví a pomodlí se.